Zdravím všechny fanoušky Čapnito Czech Fishing Team. 23. dubna jsme dali na naše stránky fotku Adamka Chramosty, který typí spinální muskulární atrofii. A rozhodli jsme se, že za každý like u fotky dáme 1 korunu na léčbu této nemoci. Za týden u fotky máme 16 800 lajků, to znamená 16 800 korun, které jste vybrali pro Adamka jenom vy, svým sdílením a lajkováním. Dosah tohoto příspěvku byl 481 000. To je dosah lidí, kteří viděli tento příspěvek. Mnoho lidí psalo do komentářů, že dávají like a posílají ještě peníze. Takže z těch 17 000 lajků, jestli poslalo 500 lidí 100 korun, tak jsme vybrali poměrně slušnou částku za 7 dní. Jsme jenom sportovní rybářský tým, který se chtěl složit na dobrou věc. My z toho nic nemáme, co se týče peněz, máme jenom dobrý pocit a to nám stačí. Kdo by chtěl se nám nějak odděčit, stačí buď na Facebooku, nebo Instagramu, nebo YouTube dát like nebo odběr na naše stránky. Mějte se pěkně a zase někdy na viděnou.